Vážení spoluobčané, mám opět možnost promluvit k vám v novém roce, co by premiér České republiky. Máme za sebou náročný rok a před sebou krutou zimu. Ale vy, kteří se díváte a nezmrzli jste, jste jasným důkazem toho, že se to přežít dá. Vysíláte tím jasné signály že jste se teple oblékli podle instrukcí vlády a Putinovi to tak pěkně nandali. Je jen otázkou času, kdy si z toho hodí mašli. Doufám, že vám do skránek přišel výbor nových vánočních pohádek od Markéty Pekarové Adamové, Svetr nad zlato a vy bohatší, kteří si občas zapnete i televizi, jste se pobavili u nové komedie Čtyři svetry stačí drahoušku. Ale prosím, zapínejme televizi jen na tyto edukativní pořady. Šetřeme elektřinou. Vy, kteří to děláte a vypínáte, Ať už dobrovolně či s laskavou výpomocí energetických závodů, můžete být v tmě domova pišní, jak jste to Putinovi vytmavili. Každý zodpovědný občan má přece sám v sobě energie na rozdávání. Energie, aby vysílal ty signály. Například tady mi napsal občan pan Novák, že netopí, nesvítí, nejí a jeho paní k tomu připsala, že dokonce už ani nedýchá. To je zodpovědný přístup. Co se potravin týče, stejně většina z nich je plná éček a jsou nezdravé. Tak opravdu omezujme to jídlo. Pro naše silnější spoluobčany je nyní jedinečná možnost začít hubnout. Teď je ta správná chvíle a máte dietu zaručenou a zcela zdarma. Dostal se mimochodem již děkovný dopis od Haliny Pavlovské. A nežerte to Babišovi, je to jeho drahota. Neposlouchejte Okamuru. My, naše koalice, jsme mnohem větší vlastenci než celý Okamura. My ty stropy cenové máme poměrně vysoké, ale to jen proto, že chceme, aby nám naše vlast byla opravdu nejdražší. A to se nám daří. Máme také stropy na pohoné hmoty. Dokonce to šlo dolů. A i kdyby ne, tak na ty totemy u benzinových pump se stejně nevejde vyšší cifra, než je 99,99 ,99 Kč. Takže mohu zaručit, že přes stovku to nepřeleze. Mohu dát opět příklad, jak jsou výkřiky opozice přehnané. E, jistý občan se údajně polil benzínem a chystal se ze zoufalství zapálit. Není to tak. Podle našich zjištění se pouze chystal na schůzku s děvčetem a chtěl vonět něčím drahým. Takže vždy je potřeba vidět ty pozitivní věci. Babiš vás izoloval. My říkáme družte se, sprchujte se dohromady se sousedy, vařte na jedné plotně, objímejte se a tak vytvářejte teplo nezávislé na Putinovi. A kdybyste přece jen přišli obydlení a skončili na ulici, vždycky si můžete otevřít deštník. Ano, onen pověstný deštník proti drahotě, ale také proti dešti a sněhu. A kdyby bylo náledí a přeci jen někdo z vás padnul, vstávej se, minko, holala, myslí na tě, fiala. Šťastný a veselý nový rok 2023. Nebyl jsem moc strnulý. Ne, to spíš občané, že ano. Jo, super, povedlo se. Děkuji.